A možná se na ten nejdelší hop Abakumovové podíváme. 68-89. To je pochopitelně jasné vedení ve světových tabulkách, ano. Potvrzeno takovou tou virtuální grafikou, která vlastně naskočí pouze pro potřeby televizních diváků, nikoli pro závodnice a pro fanoušky na stadionu. Stříbrná z olympijských her Oslo to přišla tím posledním pokusem Barbory Špotákové, bronzová z Berlína na zlaté tretře. Nedala Špotákové nic zadarmo a dokázala v loňském roce na Vítkovickém stadionu vyhrát.